Nádherné luxusní vily, ale také pohnuté osudy jejich slavných obyvatel. A ty vám dnes ukážeme. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás točíme nová videa o zajímavých věcech a místech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. V tomhle videu vás provedeme jednou z nejprominentnějších vilových čtvrtí v Praze, Hanspálkou. Než se ale podíváme na ty nejkrásnější vily, které jsou spojené s životem slavných českých osobností a miliardářů, řekneme si něco k historii tohoto místa. Hanspálka byla kdysi zemědělskou oblastí, dokonce se tu pěstovalo víno. Držitelem místních vinic byl jistý Jan Pavel Hipman, německy Hans Paul, a právě z toho vznikl název Hanspálka. Jeho barokní zámeček tu stojí dodnes. Momentálně slouží bývalému prezidentovi Václavu Klausovi jako sídlo jeho institutu. Vraťme se ale zpět ještě jednou do minulosti. Právě jsme u kostela svatého Matěje. Ten tu stojí už od roku 1771, 252 let. Tento nenápadný malý kostelík je ale přitom spojen s jednou z největších akcí v Praze. Tipněte si jakou. Bod mají ti, kteří typovali Matějskou pouť. Právě tady u kostelíka se po několik století scházeli poutníci. Z původně náboženské akce se postupně stala zábava pro všechny, na kterou se za první republiky dorazilo dokonce 250 tisíc lidí. Jak si ale dokážete představit, pro takové množství lidí tady nebylo dost místa. A tak se Matějská nakonec časem usídlila na výstavišti. A když už se sem vydáte a budete mít hlad, tak se určitě zastavte v restauraci u Matěje. Tu vede jeden z porotců kuchařské soutěže Masterchef Jan Punčochář. Určitě si tu pochutnáte. No a zatímco první republika znamenala pro Matějskou pouť konec na Hanspálce, v tomto období tu začaly růst luxusní vily jako houby po dešti a my vás teď k ním zavedeme. Začínáme vilou největšího českého komika všech dob, Vlasty Buriana, v Kadeřávkovské ulici číslo 13. Postavili ji v období na vrcholu své slávy a i na umělce se jednalo o skutečný luxus. Tělocvična, tenisový kurt nebo bazén byly součástí domu a na tu dobu tehdy něco nevídaného. Štěstí mu ale vila nepřinesla. Po druhé světové válce přišly nové pořádky a Burianův okázalý styl se mu stal osudným. Byl odsouzen k vězení a pokutě 500 000 korun za údajnou kolaboraci. Po propuštění mu byl zabaven všechen majetek, včetně právě této vily. Vlasta Burian se pak nějakou dobu živil jako pomocník ve školní jídelně. A i když mohl později zase hrát, už to nikdy nebylo ono. Dnes pobyt slavného herce připomíná plaketa od sochaře Josefa Nálepy. Zde žil král komiků Vlasta Burian. Tady v Neherovské ulici číslo 8 žila Burianova královna Lída Bárová, která proslula svojí krásou a šarmem. Tenhle funkcionalistický klenot nechala postavit její rodina. Ve vile byly dva mezonetové byty, z toho svého měla Bárová přístup na úžasnou terasu, kterou často využívala k opalování. Druhý byt užívala Lídina sestra, divadelní herečka Zorka Janů. Bohužel i v tomto případě je dům spojen s tragickým osudem. Poválečný režim neodpustil Bárové její vztah s ministrem říšské propagandy Josefem Goebbelsem a tak byla souzena jako kolaborantka. I když bylo nakonec obvinění staženo, její pověst nenávratně utrpěla. Doplatila na to i její sestra Zorka, kterou vyhodili z Vinohradského divadla. Ta to neunesla a ukončila svůj život skokem ze střechy vily. My jsme se přesunuli do ulice Petrovská a tady nás bohužel čeká také jeden hořký příběh. Tuto vilu si nechal postavit Alois Eliáš se svojí ženou Jaroslavou a zde také jako předseda protektorátní vlády žil. Přestože Eliáš navenek projevoval věrnost nacistům, tak v soukromí sabotoval jejich snahy a zpomaloval jejich nástup. A to až do doby, než byl jako jediný premiér okupovaného státu zatčen a zastřelen. A teď konečně něco veselějšího. V ulici za Hanspálkou číslo 15 stojí funkcionalistická vila architekta a někdejšího rektora ČVUT Oldřicha Starého. Tu proslavil zejména grafik Jiří Radhauský, který tu od druhé poloviny 20. století žil a tvořil. A bylo to právě tady, kde vzniklo speciální písmo, se kterým se potkáváme téměř každý den. Písmo zvané Metron, neboli font, kterým jsou napsány stanice pražského metra.
Naše kroky pokračují jen o kousek dál, do ulice Na Karlovce 6, kde si v roce 1927 vybudoval vlastní rodinný dům architekt Antonín Engel. Ten se proslavil vytvořením celého konceptu nedalekého Vítězného náměstí nebo okolních ulic nebo vodárny v pražském Podolí. Více se o Engelovi můžete dozvědět v našem nedávném videu, ve kterém se věnujeme právě probíhající proměně kulaťáku. Zahrada Engelovy vily sousedí s domem dalšího známého majitele. Tím byl bývalý generální tajemník UVKSČ a jeden z nejmocnějších mužů komunistického režimu Miloš Jakeš. Ten tu žil až do roku 2016. Vilu aktuálně vlastní jeden z nejbohatších Čechů, uhlobaron Petr Paukner. Ten ji koupil za 89 milionů korun a přestavil ji podle vlastních představ. Jestli vám 89 milionů korun přišlo hodně, tak se teď teprve držte. Tato moderní funkcionalistická vila s názvem Villa Vista ve Vostrovské ulici má cenovku 260 milionů korun a jedná se o jeden z vůbec nejdražších domů, které se kdy v Praze prodaly. V roce 2021 ho koupil miliardář a majitel videoherní firmy Bohemia Interactive Studio pan Marek Španěl od uprchlého podnikatele Františka Savova. Dům má celkem 5 podlaží a nádhernou 3000 metrů velkou zahradu. Z horní terasy je velkolepá vyhlídka, ze které je vidět celé město. Interiér domu je udělán jen z těch nejluxusnějších materiálů. A jako třešnička na dortu, dům má vnitřní bazén nebo garáž pro 7 aut. No prostě přepich se vším všudy. A jak se říká, nejlepším se má přestat. A tak my tady dnešní putování po Hanspalce ukončíme. Ale ještě než odejdete, napište mi do komentářů, jaká vila se vám dnes nejvíc líbila. Jsem rád, že jsme vám dnes mohli ukázat některé příběhy obyvatel vil. Jsou neuvěřitelné, co říkáte. A zároveň si říkám, že přesto všechno, co se kolem nás dnes děje, žijeme v poklidné době. Tak ať to zůstane co nejdéle. Pokud vás zajímá, kde bydlí čeští miliardáři a kde tvořili jedni z nejzajímavějších umělců minulého století, je to skoro, co by jen kamenem dohodil. U Benči, kde a jak si žije například majitel fotbalové Sparty? Podívejte se na naše nedávné video, kde vás právě těmito místy provedeme. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Budeme proto rádi, když náš kanál budete odebírat. Děkujeme a těšíme se příští týden na viděnou.